Takže čau, já Mark byl, já vítám u dalšího videa. Dneska tu máme po dlouhé době další kvíz těch měst. Možná už půl roku zpátky jsem měl, kolik napíšu azijských měst a už jsem jich tak půlku, no tak ne půlku, ale už jsem jich asi tak jako čtvrtku nebo čtvrtinu, už jsem jich určitě zapomněl, takže si chci jenom ověřit, jak na tom jsem, jo, takže let's go. Po každý začínám Tureckem v Africe, Egyptem a v Evropě Portugalském a dělám to tak furt stejně, tak to prostě pojďme dodržet, takže tam je samozřejmě Ankara, jo. Bolu, ok, Bursa, Izmir, Dalaman, Bodrum, Tokat, Sivas, Trabzon, Samsun, Rize, Fide, Antalya, Antalya, Isparta, Osmanie, Adama, Adana, nikde, Kar, Batman, Kari, ne, Kars, Igdir, Agri, Van, Mul, tak ne, jo. Mos, nebo já vím, že tam vodmo něco takového je, ale Sidon, Sinop, teda. Já vím, že prostě, že jedno z těch měst je v Libanonu a v druhý v Turecku, ale absolutně si jako nepamatuju, který z nich to je, jo, takže. Ještě něco tam je. No, já vím, ještě asi tři v té evropské části, takže tu máme tak 27 v Turecku, to je celkem dobrý. Sýrie, Damašek, Aleppo, Raqqa, Homs, Hama, Akatia, Latakia. Ok, tam už asi víc nedám. Jordánsko. Aman, Man, Wadi Musa, Aqaba, Irbit. To všechno hrozně ty, co zdržuje, ale já to tady dělám jenom v těch malých státech, protože v těch, jo, tady to Palestina, Izrael, Libanon, znám jakoby spousta měst a jako dost se mi to plete, co je v Izraeli, co je v Palestině, jo, a to, takže Eilat, Jeruzalém, Bíršeba, Karmiel, Akre, Haifa, Tel Aviv. Bethlehem, tak to je po Palestině. Lebanon teda, tam je samozřejmě Tripoli, Beirut,
Sidon a Tyre a Baalbek. Tak jo, ještě Palestinu. Palestina, Ramallah, hlavní město. Gaza. Khan Yunis. Rifa. Tak Rifa je v Bahrajnu, ale Arane, já vím, že tam něco takového je s tím Erkem, ty vole, ale jo, tak tam je teda ten Bethlehem. První Jenny, nejstarší město Jericho. No, to je asi všechno. Tak jo, Bagdad, Samara, Basra, Bursa, tam je taky někde, že ne? Basra. Tady je právě Basra a něco je tam na druhé straně v tom Iránu, ale teď tři, Kirkuk, Erbil, Mosul. Jo, tak zase to mě Bagdad, to by bylo taky možná dobrý. Já myslím, že tam jsem vždycky dával 6, no. Pojďme Kuwait. Teda Manama v Bahrajnu, Rifa v Bahrajnu a Isatown v Bahrajnu. Doha v Kataru. OK, pojďme na UAE. Abu Dhabi. Dubaj. Sharjah. Al Ain. Ras Al Khaimah. Ras Al Khaimah. Tam jsem dával 6, no. To právě vím, že tady je nějaký to na 5 písmen právě a i právě tady u toho Khan Yunisu je nějaký to na 5 písmen. A oboje už jsem zapomněl, takže skvělý. Adam, Maskat, Salala. Adan. On to je Adeno. Ip. Thais. Sana, hlavní město. Pojďme Saudskou Arábii. Riad. Hamam. Hamam je zase v Egyptě. Babam. Tabák. Čedách. Messina, Medina. Mekka. Sakaka. Ještě je tam to nahoře jedno. Na 5 písmen. Něco jako šakal nebo něco takového. Tobruk je právě v tom, že jo, to je Tobruk je někde, to je v Africe někde, ne? Tobruk. Jo, v Libii, jo. Tady to Tokar nebo? O, teď opravdu teda nevím, lidi. A já jsem už zapomněl i tady jsou to Bahrajnu, tak to je skvělý, no.
Normálně bych se asi podíval, ale jelikož natáčím a fakt jako chci hrát fair, tak prostě ne. Tbilisi, Kutaisi, Batumi, Zugdidi, Sukumi, Telavi, Rustavi, TSH Kinvali, ne, TSH Kinvali, TSK Hinvali, OK. A ještě pary. Ne, já jich mám 8, já jsem jich dal právě 10. Ne, pare v Butánu, ty vole. Co tam je? Ne, kámo, ty mě. Pory. Gory, ne? Gory a to druhý je... Jedno je gory a co je to druhý, ty vole? Poty, ne? Prostě, jo. Arménie, tak tam dám fakt tři jenom, Jerevan, Vanadzor a Gyumri. Azerbajdžán, Baku. Jenže. Gyumri, Umri. Ne. Jevlax. Imisli. Naxivan. Genie, no Gence, Gženie, Ganja, já nevím, Jevlax, Imisli a to je všechno možná, tak asi jo. Ira, tam je Kuba. Jo ne, aha, tak to je ještě v Azerbajdžánu, je Kuba, tak Kuba, Kuba. Tak ne, no. Já jsem pak v Iránu věděl, jako mě zdost a všechno jsem to zapomněl, jo, takže... Teherán, Mašhad, Shiraz, Arak, ne, Amol, Rak, Raka, Arak, okej. Sumrak, Tar, něco takového tam je, myslím, ale Huskas. Ještě no. Hej, mě to tak nutí se na to podívat, protože jinak si to nezapomenu. Bandar a Abbas. Ale ne, tam to jedna velký známý i docela, ty vole, jak se to tam jmenuje. Já se pak stejně chci na ten Irán prostě podívat, protože toho vím hrozně málo. Nevzpomenu si prostě, ne? Turkmenistán. Ašchabad. Balkanabad. Turkmenabad. Turkmenbasy. OK. Uzbekistán. Tak tam samozřejmě duš... Ne. Taškent. Taškent je hlavní město. To tam je Kokon, okay. Navoja, okay.
Na voj. Samarkand. 4 města z Uzbekistánu, to jsem teda věděl víc, no. Já moc ty stány nějak nevím, no, moc ty stány nějak. Biškek, Oš, Karakal, Karakol, Balas prostě, jo. Aha, ne, tak to je už Kazachstánu, a tak. Tam ještě je nějaký Talas Kyrgyzstán je prostě, že jo, Kyrgyzstán. No je ty vole, aha, okej, tak hustý. Který města v Kyrgyzstánu, ale v Uzbekistánu dám taky jen 4, vole, to není možný. Ale teď i v tom Turkmenistánu dám 4, no jakože Ašchabad jako hlavní města, pak Turkmenbas je Turkmenabad a pak z toho máš hnedka Balkanabad, tak ono se to tak jako líp pamatuje, ale stejně. No jo, nevím, bohužel, Tádžikistán, tam fakt asi jenom Dušanbe, vím, že je tam nějaký Kudžal nebo něco, Kidžul, Kudžil, Kudžan, Kajun, Kudžin, no vím, že tam něco takovýhle je, ale tam vůbec. Kábul, Herat, Jalalabad, Afghánistán, Jalalabad, Pakistán, Jalalabad, Jalalabad, Indie, ok, Indie. Kundus, samozřejmě, to je. Pak vím, že tady dole, tady jakoby je něco jako s kalendářem nebo něco takového, ale to je Kábu má 3 miliony. Ty vole. Jako když se podíváš jako na mapy, tak tam je ten Kábul, je prostě jako velkým, a pak Herat je tam fakt taky jakoby velkým písmenem, jako když to je fakt jakoby druhý největší město Afghánistánu, přitom když se podíváš na Kunduz a Jalalabad, tak tam jsou fakt na té mapě úplně fakt přiblížit si to musíš a úzkým písmem, jo, a ty to mají úplně stejně obyvatel, tak záhada, ale Karáčí, Lahore, Multan, Faisalabad, Rawalpindi, Islamabad. Tam jsem právě tam byl Soby nebo Obis, vole, Iso, Ibis, jo, Ibis je Siby tam jsou, okej. Kazachstán, Almaty, Ural, Uran Indie, ne Uran, Kazachstán, Ural, Kazachstán, Ural, Oran je zase v Indii, Oran, Kazachstán,
Pán. Orál. Oh, díky bohu, pane bože, ale tak aspoň máme díky tomu dát další dvě města v Indii, takže... Hlavní město se jmenuje Nur Sultan. Jdu tam Karagambi. Já to neumím, Karagambi. Jo. Karaganda. Samej. Já jsem to všechno zapomněl z toho Kazachstánu. Ty vole. Petropavl. Já to úplně všechno zapomněl, to je otřesný. Oh my god. Mongols. Tak tam sice nic není. Zoom. Já už jsem zapomněl z Mongolska všechno. Počkej, Ulaanbaatar má 800 000. Je blbost. Ulaanbaatar. 1,5 milionu, ale to je stejně málo. Tak asi ne, no. Zoom mod. Jak je to druhý největší město Mongolska, ty vole? Chochu, já fakt neznám mongolský. Já jsem dal tak 4 možná. Ne, počkej, ten. Je to právě podobný název. Jako nějaký město, už nevím kde, ale... Ne, tyhle, ne. Nenaskočí mi to teďka. Bhutan, tak tam asi, teda Nepál, tam je fakt asi jenom Kathmandu, já moc na ty nepálské města nevím, no. Tam je Paro a Thimphu je v Bhutanu. V Bangladeš, Dhaka, Sylhet, Kulna, Chattogram a jejich Chittagong, jo. To nemyslíš vážně, že už jsem to zase zapomněl. Jsem věděl tak 10 měst z Bangladeše, fakt jako v jednu dobu jsem věděl z Bangladeše dost jako. Zase už vím hovno, to je neuvěřitelný, to je neuvěřitelný. Sangpur, Kaipur, Kanpur, Saikpur. No prostě nějaký dva půry to byly taky v té Bangladeši. Kangpur, ne. Tak ne, no. Myanmar, tak tam je samozřejmě Naypyidaw, česky je to Naypyidaw.
Nejpí, to já nevím, ono se to samozřejmě asi to jako čeština nepřekládá, ale jako je prostě čatogram a čitagong, tak je nejpí dav a nejpí to. Yangon a Malasai. Ne, tohle si vygooglím, protože tady to vím. Malanaj. Na Filipí. Myanmar. Malasaj, nebo... Town Malasai. Mandalay, hochu, no jasný, Mandalay. Dejme si třeba Laos. Tam je Vientiane, Savana Khet, Paxe a Luang. Prabang. OK. Nice. Phnom Penh. Kampot. A ještě to jedno známý město v Kambodži, jenomže já jsem úplně retard a zase jsem to zapomněl. Bangkok. Pattaya. Lol. Phuket. Pattaya. Phuket. Pattaya. Tohle, hochu, já už ani tohle nedám. Chiang Mai, Chiang Rai. Vole, to má. Vidím na mapách, to jsou města jako svině a má to tak málo, to je přece divný. To si schválně třeba jako vygooglím, kolik má Chiang Mai obyvatel. Obyvatelé. Chiang Mai, hochu. Chiang Mai, kolik to má obyvatel. Hej, tento jahu je debilní. Chiang Mai obyvatelé. To je fakt málo to má. Počkej, Phuket a Pattaya je tam přece, že jo, Pattaya. Aha, to je s dvouma T. Aha, okay. Jo, já jsem dal pidget město dával, ještě tam Alat Thailand. Jala Thailand. Jo. Ale Patan Nepal. OK, tak proč ne? Takže jo, Vietnam, ano. Ho Chi Minh, Hanoi. Hue. Da Nang. Ještě dvě myslím jsem viděl. Ježiš, já už to zase zapomněl. Co nemyslíš vážně? Ale to asi nemá smysl ztrácet čas, to už si asi nevzpomenu, no. Malajzio, tak tam nikdy nešla, no. Kuala Lumpur, Georgetown.
dejme si tam Singapur, Bandar Seri Begawan. Jo, já si tam dám malé a Sri Lanku jsem zapomněl chvíli. Jaya Vardana Pura Kote Colombo Kandy. Ježíšce, v té Malajzi třeba vůbec si nevzpomínám. Johor. Ale Maria Pano, v tom mainlandu bylo ještě něco. I něco krátkýho. Taky nějaký Ibis, něco takovýho, už se tak nevzpomínal. Indonésie, ježišmarja, jen to ne, tyjo. Jakarta, Surabaya. Já už to zapomenu. Hej, na té Jávě jsou tři velký města, jako kráva. Všechny mají určitě přes dva míče a já to zapomenu. Jakarta, a to je hnedka pod Jakartou, hej. Jakarta, Surabaya. A band fotbo něco, ty jo. Jumbo, ne, kámo, já už ani tohle nedám, ani na tý Sumatře, hochu. Pedan. Medan, ještě že tak. Hej, co je v té Indonésii, já jsem fakt jak retard, Makassar. Právě to jsou čtyři města z Indonésie. Ano, správně, to je velmi špatný. Jen Medang a Pedang. Padung. Pedung. Pedang. Padang. Ne, já si to jdu reálně vygooglit. Indonésie města, protože jsem fakt jako retard. Hej, ne, vidíte, že je debilní. Indonésie města. Medan, Makassar. Jo a jo, Jayapura vlastně na Nový Gvineji. Tu jsem věděl. Jo, takže i Ambi, ne, i no, tak Jambi teda. Ale já chci právě to u té Jakarty, že jo? Ale i to tak asi nic, no, bohužel. Takže Indonésia, teda Filipín, stala Malaya. Manila. Manila, ok. Quezon, samozřejmě. Los Angeles. Victoria. Hong Kong, the fuck? Victoria. Philippines. San Miguel. San Luis, São Miguel, São Luis, San Juan,
ten David. Santo Domingo. Santo Miguel. Arménie. Ale a Arménie byla ještě někde. Ale možná, že to je na těch Filipínách, ale já myslím, že Arménie byla ještě jinde právě. Fakt ne, jo. A mně se zdá, že Arménie bylo právě město ještě někde jinde, ale tak to jsem asi retard, to jsem asi pláte. Jo, pata, pak, paka, peke, nevím, něco takový. Paka Malajzie, díky bohu. Já to dobrý, se to zdálo, že jsem si nějak odsunul na Georgia. Georgia. St. George. St. George. St. John. St. John's. Na těch Filipínách to je právě dobrý, že jsou tam jako názvy všech různých měst jako po celém světě, takže Londýn třeba, Madrid, jo. Já nevím, Paříž, Berlín, Istanbul, Berlín v Rusku, ok, stává se. Káhera třeba, ne? No jo, já jsem jich určitě, jo, teda, no. Izo. Já dám vlastně na Filipínách jenom Manila, Quezon a zbytek jsem jako odtypoval, ale já jsem je normálně znal, jakože originální jako jména od Filipín, jenom jelikož to můžeš typovat úplně všechno, tak si já jsem je prostě zapomněl, reálně, jako já jsem retard. Taipei. New Taipei City. A teď i na tom Tajvanu jsem věděl města, já to fakt všechno zapomněl, to je fakt hrozný. Já mám 200 Pyongyang, jo. Nampo, jo. Hongjin. Já dám z Jižní Koreji jenom dvě, Seoul a to a Busan. Já jsem fakt jako slabý. Ježíš, Japonsko, to bude taky ostuda, ty vole. Snad se na to nekoukají nějaký měst pořád, protože oni se koukají na anime a tam musí znát takových japonských měst, ty vole. O ne, he. Nagoya. Jo, už, ty vole. Na Hokkaido, pane bože.
Byly tam zimní olympijské hry. Jestli už jsem zapomněl i tady to, tak mě normálně zabij, jako protože jo, Sapporo. Teď doufám, že to je Hokkaido, ale já myslím, že jo. Hokkaido, Honshu, Shikoku. Já už nedám ani těch pět japonských ostrovů, to je hrozně jako. Honshu, Hokkaido, Shikoku, Kyushu. Možná jsou jenom čtyři, no. Jo, viděl. Osaka. Niigata. Sendai. Já jsem viděl takových měst, ty vole. Suzuki, ne? Ale mělo tam město nějaká značka auta, no to vím. Ale teď to jsou všechno ty známý města, ale pak jsem tam věděl, že máš Yokohamu a... Já fakt nevím, já jsem to zapomněl. Já jsem to fakt zapomněl, já nevím, Indie. A konečně něco, kde se nestrapním, no i když tam je těch měst tak moc, že i třeba jo, ale Mumbai to má tak pět míč. Jo, aha. Tak nic, no. A tak který město je? Nejlíp, no, jakože Káhira, ale Káhira má jakby z New Cairo i z Gizou má víc, takže to, ale no, to je jedno. Ahmedabad. Bengaluru, jo, Hyderabad. No. Jo. Jde na Pakistánu, vlastně jsem to zapomněl, jo. Chennai. Bali. Kolkata. Pak máš Kanpur, Jaipur. Kaipur, ne, Sankpur. Něco takovýho, nevzpomenu si. To Varanasi. Ten anglický název, kam ty vole. Tak já jsem toho zapomněl víc, než si myslím. Tak já jsem toho zapomněl víc, než si myslím, protože to je fakt hrozný.
Není město Sankpur, to mi neříkej. Sankrur? Jo, Sankrur, aha, ne Sankpur. Jo. Ale teď já jsem z toho dala to. Já vím, že to je něco jako Ink, Yank, ne, nebo nějaký něco jako Anknou, ale Yanknou, nebo myslím, že to začíná od nějakého i právě, no. Myslím, že je něco mezi Anknou, Open a i něco od Y, nějaký je, vole, nevím, ale něco takový, nějaký junk, junken, nebo jak, nevím, já, fakt ne. Tak tam ještě dejme těch pár měst v Číně a v Rusku a už se jdu podívat na ty mapy, protože to je fakt hrozný. Beijing, Shanghai, Altai, Macau. Kolik to má obyvatel? 500 tisíc. Dongguan, Dongguan, ne? Yulin, Yulin. Guangzhou, Guangzhou, Shenzhou, Wenzhou, Shenzhen, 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 Shenzhen. Jo. Shenzhen, jo. Já už jsem zapomněl i ty tady ty uprostřed Číny. Já nevím, hochu. Já fakt nevím. Tady prostě jsem jeděl asi pět dalších měst, ale já už to prostě nepamatuju. Už se mi upřímně ani do toho Ruska nechce, protože jsem za sebou jako zklamaný a už mě to fakt jako vůbec nebaví, jo, takže Jekaterinburg, Jekaterinburg, Tomsk, Tomsk, Orsk. A aspoň, že se jako pamatuju tady to, jo, to beru jako úspěch. Jekaterinburg, Čeljabinsk, Vladivostok, Chabarovsk, Norilsk, Chelm, Asbest, Perm, Samara, Russia. To už je všechno v Evropě, no právě, já úplně právě jako nevím, co je právě v Evropě a co už je v Asii, no. Irkutsk.
To je hrůza. Ty, co to jde v Evropě líp, no, tady to jde docela... Tady to je docela na hovno, ale... No. Ježiš, kom, no jo, kom. To je to od toho kvéčka. Kamal jsem dal do Indonésie, někam jsem. Tak to jo. Já chud 258 měst, je hrozný. Tak jo. Mějte se fajn a u dalšího videa zase čau.